Toto je můj nový přírůstek Okean 214 neboli Selena 214. Koupil jsem ho na Okru za 300 korun. Stupnice je v metrech, psaná azbukou, tak to je nějaký individuální dovoz ze Sovětského svazu anebo v ruském obchodě před 89. u nás koupené, co byly pro Rusy. Mám k tomu aj kábel, napájení, tak teď to jde na síť, jinak to je na velké tužké baterie zapínám. To dělá ten kábel, to musím spravit. To je helax na východní normě, titano odrazem. Tady máme dlouhé vlny. Ještě radiožurnál. Dlouhá rekonstrukce, těžké časy. Poláci. Deutschlandfunk, úplně perfektně. Střední vlna. Prostě půjdu a zkusím, co to udělá. A byli jsme se spolu prostě. Krátké vlny to budu ladit až někdy večer. A ty tam toho moc není. To má snahu celkem. Tak si potichu, možná, že to bude špatný kontakt. Nevím, vidíme. Zde je východní norma, bohužel, no ale. No. Tak, to je to moje rádio.